Příběhy zrození. Rozhovory se ženami o jejich cestě za miminkem. Ten moment, ona vlastně ležela tam v tom inkubátoru jenom v plence a vážila vlastně 730 gramů při narození. Samozřejmě jako velmi silně jsem cítila svůj nějaký pocit viny za to, že jsem něco neudělala dobře a díky tomu se ona narodila předčasně. Když se jedná včas, tak miminko může třeba ještě dalších pár dnů nebo týdnů zůstat u vás a to je prostě hrozně důležitý. Vítejte u dalšího dílu podcastu Příběhy zrození. Moc bych si přála, aby vám příběhy dodaly potřebnou sebedůvěru, aby vás podpořili na vaší cestě, ať už je jakákoliv. Aby vám pomohli se s vděčností ohlédnout i za vlastním porodem. A abyste se každá mohla vědomě rozhodnout a připravit na porod, jaký sama chcete prožít. Líbí se vám podcast Příběhy zrození? My potřebujeme vaši podporu. Díky vaší podpoře pro vás můžeme dál tvořit tento jedinečný obsah. Pokud vám to naše snažení dává smysl, podpořte nás prosím jakoukoliv částkou měsíčně přes stránku Patreon anebo jakkoliv jinak, třeba jednorázově. Více informací o tom, jak nás můžete podpořit, najdete na stránce příběhyzrození.cz/podpora. Děkujeme! Krásný den, vítám vás u nové epizody, ve které si povídám s Lucí Žáčkovou, ředitelkou organizace Nedoklubko. Nedoklubko podporuje rodiče předčasně narozených dětí a neonatologická oddělení v České republice. Tato epizoda je sponzorovaná a natáčíme ji díky podpoře Pampers, která je dlouhodobým partnerem Nedoklubka. A právě v únoru probíhá akce na alza.cz, kde za každou nakoupenou plenku Pampers darují jednu plenku Pampers Premies pro předčasně narozené děti do nemocnic. Pampers Premies jsou jedinou značkou plenek pro předčasně narozené děti a vyrábějí je ve třech velikostech. Ve spolupráci s Nedoklubkem vznikla také pohádka pro předčasně narozené děti namluvená Veronikou Kek-Kubařovou, kterou si můžete poslechnout na stránkách Nedoklubka. Krásný den, já vás moc vítám u nového podcastu Příběhy zrození a dneska tady vítám Lucii Žáčkovou. Dobrý den. Dobrý den. A úplně na úvod bych se chtěla Lucie zeptat, jaký byl ten její příběh zrození? Můj příběh zrození začal před 11 lety. Kdy se mi dcera narodila předčasně, 15 týdnů před plánovaným termínem porodu ve 25. týdnu těhotenství. A bylo to v létě, na začátku léta roku 2010 a tehdy toho 9.7. všechno začalo velmi nečekaně a neplánovaně pro mě a pro celou naší rodinu. A tak se vlastně začal odvíjet celý náš příběh. Uh-huh. A mě zajímá, jestli to nějak, vy jste říkala sice nečekaně, ale opravdu jakoby předtím nic nenaznačovalo, že by se mohlo schylovat k nějakému předčasnému porodu. No, já jsem měla úplně bezproblémové těhotenství. Všechny testy a všechna vyšetření, která jsem do té doby podstoupila, byly v pořádku. Já jsem potom jenom cítila pár dní před tím porodem samotným vlastně, takový nezvyklý křeče v lýtkách a to byl taky takový impuls k tomu, abych navštívila gynekologa a tam mi na gynekologii vlastně předepsali magnézium, abych užívala právě proti těm křečím a když jsem začala to užívat, tak druhý den vlastně teda už byla na světě, takže možná v tom těle už jako to tělo naznačovalo nějaké známky toho, že něco není v pořádku, ale Linka byla moje první dítě, první miminko, neměla jsem žádné takové zkušenosti a ty křeče nějak jsem tomu nepřikládala nějakou váhu, takže jestli to byl už nějaký prvotní impuls, tak to je možný, ale žádný jiný věci k tomu vůbec nevedly ani nenasvědčovaly tomu. Tak Lucie, jaké bylo to vaše první setkání s dcerou? Já jsem se s dcerou setkala až druhý den po porodu, protože ten první den, kdy vlastně ona přišla na svět císařským řezem, tak jsem byla na jednotce intenzivní péče a nemohla jsem se za miminkem jít podívat, takže tam vlastně byl jenom manžel
udělal pár fotografií a přišla za mnou ten den porodu ještě paní doktorka, která mi přišla říct první informace o miminku, o tom, že vlastně tu adaptaci poporodní zvládá, že dýchá s dechovou podporou a že prostě udělají všechno pro to, aby to zvládla, že si zatím vede dobře a že když já si povedu taky dobře a bude všechno v pořádku a budu silná, že můžu, že mě odvedou vlastně ten druhý den za ní na to oddělení. Takže mě tam potom vezli na kolečkovém křesle, vzpomínám si to, jako kdyby to bylo dneska, ten moment, ona vlastně ležela tam v tom inkubátoru jenom v plence a vážila vlastně 730 gramů při narození, ještě po porodu o něco vlastně ubrala na váze, takže její nejmenší hmotnost byla 580 gramů a ty první dny a týdny byly opravdu hodně, hodně těžký a hodně náročný pro mě z různých hledisek a z různých vlastně důvodů samozřejmě. Kdybyste mohla třeba vypíchnout, co se ve vás odehrávalo jako třeba nejsilnější emoce? Tak já jsem cítila jako velký strach z toho, co bude, z toho, jak to všechno bude dál, co bude následovat, co všechno bude muset podstoupit, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě jako velmi silně jsem cítila svůj nějaký pocit viny za to, že jsem něco neudělala dobře a díky tomu se ona narodila předčasně, což se neprokázalo, ale je to vlastně asi podle mě ta nejčastější emoce a ta nejčastější věc, kterou vnímají maminky předčasně narozených dětí obecně. Je to opravdu ta bezmoc a ten pocit té viny, že jste něco asi udělala, nevíte co, ale že kdyby se to dělo jinak, tak byste tomu třeba mohla zabránit nebo tomu předejít. A to mi dlouho trvalo, než jsem se s tím tak nějak popasovala a než jsem přijala ten fakt, že se to zkrátka stalo a že už nejde vrátit čas zpátky a že to, co je teď podstatný v tuhle dobu, je být tam s ní, být tam pro ní, věřit tomu, že to všechno bude dobrý, že to zvládneme společně a ten čas prostě nějakým způsobem prožít co nejlíp a s důrazem toho všechno vlastně přizpůsobit tomu malému miminku. A vy jste zmínila, že to bylo vaše první miminko, to znamená, že jste tam mohla být s ním v té porodnici na blízku dcerce? Ano, je to tak, že po 5 dnech mě teda propustili domů po porodu. A nemohla jsem tam zůstat, ale to spíše z kapacitních důvodů. Jinak ta hospitalizace byla plánovaná ještě na dlouho dopředu. A nakonec jsme strávili u Apolináře celkem 77 dní té hospitalizace její, ale já jsem měla v tom všem dost velkou výhodu v tom, že jednak to bylo moje jediné dítě, takže jsem vlastně veškerou svoji péči a čas a všechno mohla přizpůsobit tomu, že jsem za ní chodila na to oddělení. No a druhá, že jsme také bydleli kousek od toho Apolináře tenkrát, takže mě tam cesta trvala asi 10 minut a vlastně všechno ostatní šlo stranou, takže já jsem opravdu každý den tam mohla docházet a mohla jsem tam s ní být a ten čas s ní trávit a dělat všechno, co bylo potřeba. A kdy jste si třeba dcerku poprvé mohla pochovat? Já si představuju, že asi byla hodně na přístrojích v inkubátoru. Představuju si různý hadičky, možná mi to můžete líp osvětlit. Jo, přesně tak. Tu představu máte úplně správnou. Je to hodně těžší období. Samozřejmě je to různý, kdy to miminko může být vlastně přiloženo k mamince, a nebo může ho si třeba pochovat nebo klokánkovat v tom našem případě. Ale tam já si vzpomínám, že mám totiž takovou fotku z prvního klokánkování a tuším, že to bylo 14 dní po porodu. Takže po 14 dnech já jsem si ji mohla vzít poprvé na sebe a být s ní zase kůži na kůži. Pamatujete si ty vaše pocity? Toho prvního klokánkování? Jo, tak to je takový nepřenosný dost. To byla jako velká úleva, velký jedno naše vítězství, že jsme se k tomu dostali a že jsme to zvládli. Já jsem byla tenkrát té sestřičce hrozně vděčná, že se k tomu rozhodla a že mi dala tu možnost. A bylo to skvělý. A vlastně myslím si, že od té doby už jsme potom klokánkovali každý den. Někdy klokánkoval i tatínek, když měl možnost a mohl tam ty 3 hodiny strávit
na oddělení, ale myslím si, že pak už to probíhalo každý den nepřetržitě až do odchodu domů, že jsme ji mohli mít na sobě, nebo jsme ji mohli chovat a mohli jsme ten kontakt mít bližší s ní. Kdy se to tak nějak jakoby zlomilo, že už třeba jste věděli, že je malá, jakoby, že už není třeba v ohrožení života? Ten strašák tam jako vlastně visí hrozně dlouho. A my jsme si pomáhali tím, že jsme si to jako rozfázovali, měli jsme hodně cílů a hodně takových milníků a za každý jsme byli šťastní, že jsme ho dosáhli. Jo. Tak to třeba byl první takový milník, na který si vzpomínám, tak to bylo právě, aby až správně zase nabere aspoň do svojí porodní hmotnosti, což samo o sobě trvalo téměř měsíc. Pak když zvládne přibrat na 1 kilo, tak to zvládla, pak na 2 kila, tak to taky zvládla. Mezitím, když začala sama prostě dýchat, když jsme ji poprvé přikládali k prsu, když se poprvé napila vlastně z prsu. Těch milníků bylo hodně a tak všichni jsme si je postupně plnili, až potom ten největší milník pro nás teda byl, že si ji odvezeme domů a to jsme si ji právě vezli toho 24. září po těch 77 dnech jako docela náročný hospitalizace domů. Je ještě něco třeba tady za těch 77 dnů, co byste třeba ráda zmínila, co vám třeba pomáhalo? No, mě hodně pomáhaly různé příběhy lidí, kterým se taky miminko narodilo předčasně. Hodně mi pomáhaly různé články, které jsem tenkrát mohla číst, ať už na webu Nedoklubka tenkrát, a nebo v brožurkách, které jsem měla tam na oddělení k dispozici. A tak ty mě hodně držely. Hodně taková ta víra, že nejsem sama, že prostě děti se předčasně rodí a že ta péče tady u nás je na úrovni takový, že to můžeme zvládnout, tak to mě jako hodně dodávalo takovou sílu a myslím si, že to mě hodně drželo. Taková ta pozitivní, taky to pozitivní vědomí toho, že to může být dobrý a že to může dobře dopadnout, jakkoliv ta situace aktuálně třeba mohla být nepříznivá a ten zdravotní stav se častokrát velmi zhoršil a ty prognózy byly špatný, vůbec to vlastně neznělo dobře, co nám lékaři říkali třeba. No, tak vždycky se to tak nějak jako přehouplo a zase to bylo lepší a tak jsme to nějak vlastně zvládli postupně. A vlastně, když jste se takhle ocitla v téhle situaci, tak to je poprvé, co jste se setkala s Nedoklubkem? Ano. No, a tím to celý začalo. Jo. Je to tak, já myslím, nevím po kolika dnech mi sestřička přinesla brožurky Nedoklubka právě, který mi doporučila, abych si v nich mohla číst, že bych tam mohla najít prostě třeba odpovědi na nějaké moje otázky a nějaké věci, které jsem nevěděla nebo nad kterými jsem přemýšlela a je pravda, že to mi hodně pomohlo. Ale bylo jich málo. Mám takový příběh k tomu, že sestřička mi řekla, že až si to přečtu, jestli bych jim je mohla vrátit, že jich mají nedostatek a že by je zase chtěli pro další maminky. A já myslím, že tohle byl takový můj první krůček k tomu, že jsem si řekla, tak a teď, když to dobře dopadne, tak to bude první věc, kterou udělám. Zařídím prostě nějaký sponzory a lidi, kteří mi pomůžou dotisknout tolik těch brožur a těch informací, aby jich bylo dost pro všechny maminky a mohli s nima volně nakládat a nemuselo se tím šetřit nějak zvlášť, ale mohla mít každá maminka svůj výtisk a svoje informace kdykoliv po ruce. Tak to si myslím, že byla taková jako moje první chuť jako tu pomoc vracet dál. No a pak se to ještě utvrdilo, když jsem se poprvé setkala s tehdejší ředitelkou Nedoklubka a ona mi vykládala o tom, co všechno jako mají v plánu a co dělají pro rodiče předčasně narozených dětí a tam mě, myslím, úplně chytla, že jsem se jako rozhodla pomáhat jako sponzor, jako partner při jejich nějakých aktivitách a akcích, až z toho vzniklo právě ve volbě na její nástupkyně, že jsem se jí stala já po 3 letech teda. Takže vám to vlastně dost změnilo, obrátilo život.
Úplně, jo, úplně mě to navedlo prostě na trošku jinou cestu. Dost často teda jako kloubím moji práci a profesi s prací pro Nedoklubko, což vlastně byla alfa omega toho, že jsem si mohla vlastně ten čas rozdělit na práci profesní a na práci pro Nedoklubko a v posledním roce už vlastně se víceméně věnuju z 80% jenom práci pro Nedoklubko jako takovýmu. Už to nešlo prostě dělat jinak, protože těch aktivit, které máme, je celá řada a těžko se to skloubí ještě s jakoukoliv jinou činností. K tomu se určitě dostaneme. Já jsem moc ráda, že říkáte, že vám tady v tom náročném období, který bylo pro vás nový a tak, pomáhaly právě ty příběhy jiných rodin. My jsme takhle ještě v podcastu neměli žádný nedonošenecký příběh, nebo jak to říct, takže jsem moc ráda za to vaše sdílení. A určitě třeba budem do budoucna rádi i za nějaký další, protože pokud byste třeba mohla zmínit, kolika ženám se to stane třeba ročně u nás. Tak statistiky uvádějí, že předčasně na svět přijde v České republice přibližně 8,5 tisíce dětí. Mm-hmm. A je to zhruba každé 12. dítě vlastně narozené. A dá se říct, že největší skupinu těch předčasně narozených dětí jsou děti lehce nezralé, které jsou někde narozené v 35., 36. týdnu těhotenství. A potom ty extrémně nedonesené, k kterým třeba patří i naše Elinka, a jsou to děti, které se narodí kolem toho 25. týdne a s hmotností porodní pod 1 kg, tak těch se v České republice narodí přibližně 400 až 600 za rok. Mm-hmm. No. Takže se to dotkne vlastně, nějaká forma předčasného narození v rodině se dotkne přibližně, řeknu, 8 tisíc rodin ročně v České republice. Je to 15 milionů dětí celosvětově za rok. Mm-hmm. To už není úplně zanedbatelné číslo. Mě by zajímalo, jakou formu podpory třeba můžou ženy od Nedoklubka dostat, když se ocitnou tady v té situaci. Tak, ten prvotní moment, kdy se s námi mohou potkat, tak to je ve všech perinatologických centrech intenzivní a intermediární péče, kam právě dodáváme naše materiály a naše takzvané léčivé balíčky, které obsahují naše tiskoviny, náš časopis, naše omalovánky pro starší sourozence nedonošených dětí, a dále třeba 18 rad, jak zvládnout první dny po předčasném porodu a potom ručně vyráběné dárky, například terapeutické srdíčko, které má maminku provést tímhle obdobím a další dárky. No a ta nejdůležitější část jsou teda ty informace prostřednictvím těch našich tiskovin. A další věc, kterou dost často maminky využívají, že se připojují do naší uzavřené skupinky na Facebooku s názvem Nedoklubko nejste v tom sami, kde už máme nyní skoro 4 000 členů z řad jak rodičů, maminek, ale i občas se nám tam přihlásí nějaký tatínek, tak i třeba lékařky, lékaři a sestřičky, které vlastně dost často pomáhají a radí maminkám s jejich problémy a s jejich otázkami, které tam do té skupinky kladou. A ta skupinka moc hezky funguje. To si myslím, že je jako takový jeden z pilířů toho, té naší pomoci. Tady tohle sdílení. No a jinak se snažíme právě vydávat i další jiné tiskoviny. Například teď jsme dokončili knížku Když přichází na svět miminka do dlaně, která je takovým průvodcem nejenom rodičů, kterým už se děťátku předčasně narodí, ale třeba i maminkám, které jsou na rizikovém těhotenství nebo jim hrozí nějaké riziko předčasného porodu. A tak je to takový hezký průvodce už na tom začátku té cesty. Od začátku těhotenství prakticky. No a jinak samozřejmě jsme stále k dispozici, rodiče mají možnost se na nás obrátit a my je můžeme dál nasměrovat, kam potřebují, k různým specialistům nebo jim předat důležité kontakty, které mohou využít v další jejich péči o miminko. A je to velmi individuální. Každý se na nás obrací s trošku něčím jiným. Takže se snažíme prostě jako pomáhat a víc říct každému, kdo o to požádá nebo nějak se nám ozve, že prostě potřebuje si s někým třeba popovídat například a podobně.
Já jsem moc ráda, že tu knížku zmiňujete, protože jsem si ji v rámci přípravy na tohle povídání pročetla taky. A musím říct, že jak jsem se vám svěřila, že jako těhotná teďka sama ty věci tak jako hodně prožívám a tak, tak musím říct, že já jsem tam našla jako spoustu uklidnění, i když přesně jako zatím se mě to netýká a spíš jsem se opravdu chtěla seznámit s tím tématem. Tak musím tu knížku opravdu doporučit a vyzdvihnout a najdete ji na stránkách nedoklubko.cz/kniha, jestli se nepletu. Ano, ano, přesně tak. No, takže určitě to jako stojí za to. A ještě mě napadlo, jak jste zmínila to miminko do dlaně, tak opravdu se rodí jakoby takhle malý miminka, když si představíme dospělou dlaň. Ano, je to tak. Ty nejmenší děti jsou opravdu děti do dlaně, takže to je zrovna těch 400-600 dětí, o kterých jsem mluvila, ty děti, které mají 500, 600, 700 gramů, tak je to opravdu takový drobeček, který není větší než ta dlaň, takže my tomu tak jako přeneseně říkáme a něžně a vystihuje to vlastně tu naší věc, takže vystihuje to ten popis, je to prostě miminko do dlaně a musí se k němu přistupovat opravdu s lehkostí a s něhou a aby to všechno zvládlo a aby si to vybojovalo ten tady to místo pod sluncem. Takže proto to takhle vlastně už docela zlidovělo u nás a vlastně děláme třeba i běhy a procházky pro miminka do dlaně s výtěžkem pro neonatologické oddělení, nebo právě tady ta knížka taky jsme ji pojmenovali tímhle tím způsobem, protože už si to tak s tím člověk dokáže spojit a ví, o co se jedná. Kdy jsou ty miminka považována za nedonošená? Před jakým týdnem se musí narodit? Je to před dokončeným 37. týdnem. Takže když se narodí miminko 36 plus 6, tak je považováno za nedonošené. A nebo podporodní hmotnost 2,5 kg. A dá se říct, jakoby, když to asi je hrozně individuální, mně přijde, že to je opravdu zázrak, jako když se narodí miminko ve 25. týdnu a teď s ní máte 11-letou dceru. Jako jo, opravdu to já nedokážu jako říct jinak. Tak jako dá se říct, kdy je opravdu takovej ten největší mezník, kdy jakoby to miminko opravdu má šanci přežít? Mluvíme o takzvané hranici životaschopnosti, to je zákonem daný týden a je to 24. týden v České republice. Takže od ukončeného 24. týdne se aktivně resuscituje a miminko se zachraňuje. Samozřejmě, jak říkáte, je to velmi individuální. Dost často se může stát, že miminko je velmi životaschopný i před tím ukončeným 24. týdnem a k tomu se velmi individuálně i přistupuje a zahajuje se tady resuscitace i dříve v okamžiku, kdy se to komunikuje a konzultuje vlastně s týmem odborníků, jsou přizváni rodiče do toho rozhodování a opravdu existují případy, kdy se to dítě rodí a zachrání a má potom plnohodnotný život i před tím 24. týdnem. Ale řekla bych, že taková zásadní hranice, pod kterou se to zatím ještě snad asi nikomu nepovedlo, tak je 22. týden. Mě by ještě zajímalo, jestli je třeba pro ty nedonošený miminka něco typický, já nevím, že je třeba něco potom spojuje, nebo jestli opravdu, jestli jsou něčím jiná. Ne, asi na to taky neexistuje žádný daný pravidlo. Každý je prostě originál. Někdy se to na těch dětech malých pozná, zvlášť když to byly nějaký extrémní případy, tak zkušený lékaři nebo sestřičky to rozpoznají, někdy i my laickým okem, ale obecně se dá říct, že to nejde poznat. Ty děti se vyvíjejí v čase normálně, pokud tam nemá ještě nějaký třeba přidružený komplikace a nějaký vady, které si nesou jako takový poranění v boji za ten svůj život v inkubátoru, tak si myslím, že to na nich jako obecně nelze poznat. Člověk by to neřekl, kdo je nedonošený a kdo není.
Je pravda, že já jsem měla za život možnost se potkat s jedním klukem, samozřejmě už v dospělosti, který je nedonošeňátko. Dneska jsem dokonce dohledala jeho příběh na internetu a opravdu, jako kdyby to neřekl, nebo mně vlastně přišlo, že jsem až z něj cítila takovou jako trochu možná hrdost, že jako patří k těm nedonošeňátkům. Jo. Je to tak? Je to tak. My jsme hrdí a oni sami potom, když vyrostou, tak si to taky uvědomují. Myslím si, že nám to, že každý rodič předčasně narozeného dítěte to musí sám potvrdit, že vlastně hodně věcí nás ty děti naučily, hodně věcí nás učí potom i dál a spousta věcí si uvědomujeme právě jenom díky tomu, že se třeba to dítě narodilo předčasně a ty hodnoty jsme trošku někde jako pozměnili v tom čase a ty priority trošku nějak přehodnotili. Takže myslím si, že to je, že to dokáže potvrdit nejeden rodič předčasně narozeného dítěte, že takhle to prostě je a že ty děti nás posilujou vlastně paradoxně. Ale na tom začátku jsme museli být my rodiče, kteří hodně museli věřit těm dětem a posílit je na jejich cestě na začátku. Mm-hmm. Je něco, co byste chtěla vzkázat posluchačkám podcastu Příběhy z rození? Tady víceméně nastávajícím maminkám. No, tak nastávající maminkám určitě děkuji, že doposlouchali až sem, protože ne vždycky to může být vlastně jako příjemný poslouchat příběhy nedonošených dětí v jiném stavu, ve stavu, kdy se těšíte na miminko a kdy vlastně si nepřipouštíte žádný zlý věci a žádný špatný scénáře, tak ani jsem si to já vlastně v těhotenství nepřipouštěla a nepředstavovala. A budiž vám tyhle informace možná i takovým vodítkem, klidně si najeďte na naší knížku na internetu, na naší webovou verzi, kde třeba, když jestli vás něco trápí, tak tam můžete najít odpovědi na svoje otázky. A asi bych doporučila každý těhotný ženě, že cokoliv se jí nezdá, cokoliv se jí zdá nějak divné nebo nějaké jiné než normální, tak ať se nebojí a konzultuje to se svým lékařem nebo lékařkou, protože možná je to jenom taková nějaká maličkost, která se lehce spraví, ale možná to může být nějaký prvotní náznak toho, že něco nejde tak, jak má a když se jedná včas, tak miminko může třeba ještě dalších pár dnů nebo týdnů zůstat u vás a to je prostě hrozně důležitý. Takže to bych asi tak jako dala na závěr, že poslouchejte hlas svého těla a nemávejte rukou nad věcmi, které se vám třeba ještě nikdy nestaly a které jsou pro vás nový, protože můžete třeba svoje těhotenství prodloužit a vylepšit. No. A je fakt, že tam se počítá každý týden, že jo, každý den. Přesně tak, každá... dokonce každý den, dokonce v těch extrémně nízkých týdnech se počítá opravdu každý den, kdy to miminko může zůstat v bříšku, protože ten vývoj uvnitř dělohy je nesmírně jako neuvěřitelný a kouzelný a každý den má svoje zákonitosti a svoje vývojové stádia a vlastně nic nejde ani urychlit, ani uspěchat a vlastně každý den je strašně důležitý v tom těhotenství, takže každý den navíc se počítám. Ještě mě napadá poslední otázka, jestli máte třeba něco, na co byste ráda pozvala posluchačky podcastu, zmiňovala jste ten běh, tak jestli třeba pořádáte teďka v dohledné době něco. Ráda. Můžu je pozvat na běh nebo procházku, takže zúčastnit se může opravdu každý po celé České republice, ale i vlastně v zahraničí. Důležité je, že si každý vybere svůj startovní balíček a nemocnici nebo neonatologické oddělení, pro které chce běžet a nebo jít na procházku a vlastně může kdekoliv se projít nebo proběhnout, poslat nám ten výsledek a je to 1. května. První květnová neděle, kdy se slaví Světový den rodičů předčasně narozených dětí. Super, tak moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju, děkuju za pozvání, ať se vám hezky daří a všem posluchačkám, který jsou zrovna v očekávání a čekají miminko, tak přeju hodně zdraví, donoste své miminko do termínu a ať jste spokojený a šťastný a užívejte si každý den. A děkuju. Moc děkujem. Tak jak se vám epizoda o organizaci Nedoklubko líbila? Já jsem moc vděčná, že se tomuto tématu u nás v Česku někdo věnuje.
vnímám, že to je obrovská podpora pro rodiny, které se ocitnou v nové, nelehké životní situaci. A rozhovor s paní Lucí mě opravdu moc potěšil a rozšířil mi dost obzory. Připomínám akci, do které se můžete během února zapojit i vy. Nakupte plenky Pampers během února na alza.cz a Pampers za každou nakoupenou plenku daruje plenku Pampers Premies pro předčasně narozené děti do nemocnic. Tato epizoda je sponzorovaná a vznikla díky podpoře Pampers. Děkujeme. Propojíme se spolu na Instagramu či Facebooku, kde pravidelně sdílíme všechno nové okolo podcastu. Mrkněte taky na web příběhyzrození.cz, kde najdete přehledně veškeré vypublikované příběhy, blog, relaxace, afirmace k porodu anebo formulář pro sdílení vašeho příběhu zrození. Sdílet své příběhy zrození můžete taky přes hashtag příběhyzrození na Instagramu. Vybrané příspěvky uveřejníme u nás ve feedu. Budu ráda, když budete podcast Příběhy zrození odebírat a zanecháte nám krátké hodnocení na Apple podcastech anebo nově na Spotify. Ale ještě mnohem radši budu, pokud budete sdílet podcast mezi další ženy, kterým by mohl být přínosem. Moc vám děkuju a těším se s váma naslyšenou u další epizody. Linda.